David se nedá. Jsou mrtví už, no. Jsou mrtví už jedno. Ale sice, ale jenom na semi a od boku jsou samostatní stalkeři začínají mimo areál. Sem pak vlezete to až po konci brýmě. A je to finančně, jsou tyhle úkoly velmi dobře ohodnocený, pokud je splníte. A velmi plastově ohodnocený, pokud je nesplníte. No, jinak naproti je mrtvoliště, takže každý, kdo umře, půjde tam. Ale samozřejmě, zvednu ruce nad hlavou, nesu zbraň nad hlavou. Pokud mám pokrývku hlavy, tak sundáme tu pokrývku hlavy. V noci mám nasvícenou baterku, aby do vás někdo zbytečně nekropil dál. Mrtvola... Na to máte ty barevný, co jsme vám dali ty plasty. To je ta flaška? Jo, Hans říkal, že má jadu pustit do éteru zvuky nějak. We'll be right back.
klidně berou. Ale primárně tenhle, ten mě zajímá. A armáda, ať na to tam jde krejdi, co tam přijde? Nebrudal si jeden určitě, ne? Ale asi jo. Tenhle? No, ten. Zhruba. Kolik může stát? Nevíš? Tři stovky. Čtyři? No nevím. Ale tak si ho ne, necháme si tisícovku. Jo, aha. Pak se spodíval, tisícovka. Ustal. Co?